Takže ahoj, já jsem Maki a dnes vás vítám u druhého dílu z Unchartedu, z naší série, a minule jsme se dostali k této ponorce, jak tady máme, a prošli jsme různý podzemní cesty a začali jsme hledat tu naší zlatou sochu. A teďka jdem prozkoumat tuto ponorku, a takže se tam musíme nějak dostat, že musíme přeplavat nějak, kde je břeh, aby jsme se dostali někam nahoru, aby šplhali nahoru a pak zase slezli dolů na tu ponorku a do ponorky. Tak jo, máme jsme tady. Vylezeme. Takže Sally nám bude říkat, kam máme jít a tak, protože toho vidí víc než my. Z tohohle výhledu. Jo, omlouvám se, jestli tam budu padat a budu dostávat to rage, protože někdy se nechytá podle mých představ. Tak a dobrý, chytl se. Přeskáčeme sem nahoru. Pak vám ukážu krásný výhled mezi vodopádem. To je fakt jako boží místo. Jo, tady můžeme vylíst. Skočíme tam. Vylezu to. Protože tady máme nějaký poklad. Dobře. Teďka se slezeme, se skočíme dolů sem na tu mřímsu. Tak prej ne. Stane se. Tak jdem ještě jedno. Se rozsvičí, že jo, na začátek. Tak jo, vyskočíme se nahoru. Je takový blbý, že když spadnete, nebo spíš v mém případě hodně často umírám, tak musíte zpátky zase na ten začátek a znova si to odskákat. Znovu prostě. Ale naštěstí ten poklad už máme udělaný, takže už tam nepolezu. Takže půjdeme přes tu normální cestu, jak je. Už tady se hezky rozběhneme. A skočíme a... chytnu se. Jo, tady vyskáčem nahoru. Pak jsem doleva. Koukni se tam. Dobrý. Jo. Pěkná hloubka, máme tam vešku. Jo, tady vám ukážu ten výhled. Ještě jednou přeskočíme. Už jsem myslela, že fakt umře. Koukejte na to. To je prostě boží. Ještě ten západ slunce. Akorát jsme nad ponorkou, takže zase jdeme. Jo, tady slezem trochu. Přeručkujem. Tam jsem hodně často taky padala. A jo, tady slezeme dole. Smekla. Dobrý. Go. Vylezeme, přeskočíme a už jsme skoro na konci. Jo. Tak jo, marketka zase je mrtvá, ale je naštěstí, nemusí jít od začátku. Hold, skáču asi běsem pidlovoka, tak se nedivte. Berte to s rezervou. Tady si to znova slezeme. Teďka budu už dávat pozor, aby jsme nespadli. Když spadneme, tak se omlouvám. Ne, dobrý, už nejsem pidlovak. Tady jdem. Tudy. Jo, a tady zase slezem dole. Tak jo, jsme u ponorky. Super. Super boží prostě, fakt výhled. Ještě jak ta voda je reálná. To je fakt krásný. Tak jo, tady jdem dolů. Tak jdem do ponorky a uvidíme, co tam budem. Všude se mé pavučiny, fuj. Nemám ráda pavouky, fakt nesnáším. Taký obří.
Tady musíme trochu zabrat. Máme sílu. Takže jsme v německé ponorce a jdem něco zjistit, co se týče té zlaté naší sochy, kterou chceme. Jestli tam něco nenajdeme. Nějakou palubu, kde se to asi řídilo. Ha, první mrtvý člověk. Celkem odporný. Jaký zlaťáky jsme našli? Now where'd you get this, my decomposing friend? I think the trail just got warm again. How so? Well, I just met a guy with pockets full of Spanish gold. Only the coins are stamped with a mint mark I've never seen before. Ty mince jsi v životě nikdy neviděl, takže nevíme, u čeho jsou, tady musíme zase zabrat a dostaneme se snad dál. Další místnost, trochu zatopená, už se potápíme teda. Už jdem víc do hloubky, takže tady máme už trochu vodu. Tak se nám třeba umyje konečně. Se naštěstí vylezem. Je vidět, že je mokrý, ale umytej není. Cozy. A? Tady asi něco bude. Nějaká paluba, kde se asi něco jako dělalo. Ups. Další mrtvolka. I'm in the captain's quarters. Get this. He's still here. Ještě tu je. No, ale v jakém stavu? Ripped to shreds actually. Oof, what a way to go. Yeah, sounds terrible. Check his wallet. You're all heart, Sully. Jo, tady najdeme mapu, kde, nebo kam měli jet. Nebo kde by se to asi mělo nacházet. Takže tam se pak stejně vydáme. You've gotta be kidding. Find anything, kid? UK 2642. UK 2642. Gotcha. Are you all right? Sully, you're not gonna believe this. No, vidíte, je stále špinavý. I think I found a missing page. You're kidding. Looks like Drake and our German pals were after the same treasure. And I've got the map that's gonna lead us right to it. Nate, this better not be another wild. Jak ten Drake, tak i právě ty Němci, tak potom šli. Or what? Hold, na tom něco bylo, co nikdo nevěděl. Teda je asi vlastně bylo to zlato, ale bohužel, byla to špatná socha. Se dozvíme dál. Tak zase vylezem dolů, takže zase aspoň kouknem na světlo. Jo. That's probably bad. Musíme rychle vylézt, protože když se to zastaví, to kolečko, tak to vybouchne. Takže to bude za chvíli zrovna, takže Holt udělal špatnou věc. Hello. Hey, hey. Friends of yours, Sully? I'm Gabriel Roman. Yeah, I know who you are, asshole. Manners, young man, this is just business. Get over there. Easy. A tohle je náš hlavní nepřítel v tomhletom díle. Takže se s tím tam budeme potkávat pak častěji. Protože Sally je zadlužený u něj, takže chce to, co chce my.
But he's made grand promises before, haven't you, Victor? And here we are again. Another fool's errand. Jeez, does he always go on like this? Take it easy, Navarro. So, I'm afraid the time is up. Unless, of course, you found something in there, Mr. Drake, that might compensate for all this unpleasantness. He's screwing with you, Nate. They heard everything. Just give him the map. Slowly. Všechno slyšeli, takže mapu chtějí. Jenže on jim ji dá, ale tu hlavní, kterou měl ten kapitán u sebe, tak to jim nedal. Takže to bude mít jakoby on. Takže o tom ví trochu víc než oni. So, we square? For now. But just in case you need a reminder. Hey, come on, leave him out of it. Yeah, don't you guys usually just cut off a finger or something? That's far too vulgar. No, I think this will hurt him a bit more. Now, whoa, whoa, whoa. Come on, Roman. He's got nothing to do. Sully! Sully! Sully ho nám postřelili. A už tam vybuchla naše bomba. Teďka budeme utíkat. Budou po nás střílet, takže budeme zdrhat. Sully ho tam bohužel necháme. Ale tak... My zase shledáme. A zdrháme. Teďka nám ukazují ten takový ten větší chvat, nebo takový ten silnější jako. Tamhle poklad, na něj kašlem. I když možná teďka... A máme tady reportérku. Doing here? Listen, I'm a good enough reporter to follow a couple of no-luck tomb robbers. Shh. You went this way! I ran your head! Well, you're down to one tomb robber now. Taková romantická chvilka mezi nima. If we don't get out of here. Oh god, I'm sorry. Please tell me you have a gun. Of course. Oh, thanks. Alright, come on. Já si tam možná ale dojdu ještě pro tu... No, to bych musela. Tak je tady zabijem. Kdy to byla hlava? Viděli jste to taky? Jo, tohle ten nám zdrhne, ale já si asi dojdu fakt pro tu... Pro ten... Pro ten poklad je. Pan Grácová neumí skákat. Sice mi ty poklady k ničemu nejsou, ale tak. Budem toho mít víc. O, stříbrná želva. No, taková dost divná želva s očima. Nevadí. Jdem zastřílet toho čtvrtýho a posuneme se zase dál. Se půjdeme skrz tu chorbu, jak jsme tam šli. Náboje máme plný. Se jdem zpátky. Jo. Ježiš, já ho neviděla. Vše mrtvej. Já tě vidím taky. Tady máme další přestřelku. Na tuhle stranu. Mám radši pistolku. Oni se vůbec nikdy neumí vůbec jako strefit. Tady nic nechce, jsem myslela, že tam něco je. Jsem si zase náboje. Tady jsou dost důležitý náboje. Ne, je tady něco. A ah, poklad. Zlatý inský pohár. Vypadá celkem hezky. Jo, tady máme taky další přestřelku, tak chvilku musíme se střílet. Ká je dobrý, že tam je taková ta akce trochu. Aha, tady byl jenom jeden? Hm, tak ti
mnohem líp. Jsem myslel, že jsme zase spadli. Náboje. Ha, máme další. To bylo mezi oči. Já se tady odstřílím, ale na je přítěž. Ach ty ženský. What the hell is this place anyway? Long story. Tell you later. Tady jsme byli právě minule, se mi to trochu seklo. Celou dobu vracíme tam, kde jsme už byli v minulém díle, ale teď aspoň máme tu nějakou akci. Je, Pankrácová se netrefila. To bylo přesné. Já chci ty náboje. Proto. Snad jsme za chvilku už na konci. Oh crap. Je Elinena. Se tam strašně plete, ale strašně. No, že bychom mohli běhat teda trošku rychleji, šalom. Nemáme žebřík, jak jsme si minule, jsme si ho vytvořili. On byl schovaný, takže jsme si ho jenom našli. Tady všude zase bude něco. Jasný. Bylo dost divný zvuk smrti. Jo, náboje máme zase naštěstí plný. Všude jsou ty lidi. Mě by taky zajímalo, kde je furt berou. Z těch takových lidí. A všichni umřou, ale prostě takových lidí, kde je berou. Jsou asi naklonovaný. Jsem na to přišla. Ještě je strašně zajímavý, že každý pátý vypadá stejně. Asi to fakt bude naklonovaný. Mrtvej. A vedle. Mrtvej. Potřebuju náboje. Kde umřeli? Náboje? Náboje. Vlezem nahoru a chci náboje. Tamhle jsou náboje. Tak já už mám plno. Drž se mě. Konečně světlo. Sakra. Chvilku musíme nabrat život, jinak bych zase umřela. Což... granát. Po třetí by se mi fakt už nechtělo. Amle. Mě nevidí. Vše mrtvej. Tak si můžu mít zase dál, ale chci zase náboje. Aspoň nějaký. Že to je tudy. Jo. Tamhle má auto. Velmi, velmi jako zamaskované auto. Toho bych si nevšimla. Očividně oni si toho se nevšimli. 4 Lupeny a stačí. Jo, UK, nevím už to číslo. To je na té mapě to bylo.
So that the bastards killed Sully. Damn it! If the Spanish found the treasure, they had to move it there to that island. Jo, oni rychle vysvětlí to, co se dozvěděli. I'll get the story and you get whatever it is you're after. Come on. Hey, this isn't gonna be a vacation, you know. I can take care of myself. Jo, je to vážná věc jako lidi. Besides, you owe me one. I suppose I do. Zase někam letíme, absolutně už nevím kam. We're on the trail of the lost treasure of El Dorado and it's brought us jo, here to se natáčí. Island in the middle of the Pacific Ocean. Let's get a closer look. Na ostrov jedem. Hope we're the first ones here. Takže určitě zase krásná příroda, žádný lidi. Discover the ruins of a forgotten colony and a fortune in Spanish gold? Or does the island have darker secrets in store for us? That should keep him from changing the channel. Whoa, what the hell was that? An anti-aircraft fire? This is so not cool! Ooh. Oh crap! Asi se rozkotáme. Na pustém ostrově. Bail out! Does this thing even have parachutes? Now would be a good time to look! Jo, my tam teďka Elenu budeme hledat, už si vzpomínám. Budeme ji tam muset najít na tom ostrově, že ona dopadne jinam než my, protože my skáčeme až pozdějiš. Zase kameru. Hodinka. Asi bych takhle neskákala jen tak. To teďka nevím, jestli to stihne jen tak tak, anebo... Jo, asi to stihne jen tak tak. Že fakt bude mít fakt velký štěstí. Nebo jemu si to nebude chtít roze... Tak ne. Jo, on to má protržený. Bohužel. Ne, že bych se mu smála, jo, ale... Ryb. Padák. Jsme přistáli někde před nějakou sochou... Pána? Skříle? Nějakého anděla posvátného? S kudličkou v ruce. Jo, tam nám asi dopadlo naše letadlo. Strangers trying to kill me, leave my map on a burning plane. Plane is missing, most likely dead. No asi pro dnešek by to bylo asi všechno, takže děkuji moc, že jste se podívali a uvidíme se u dalšího dílu. Ahoj!